Já je tu jednak... Oh, Zdravé lidičky, moje jméno je MrPlay a vítám pri ďalšom diele, tentokrát to je z hry No More Room in Hell a nie som tu sám, je tu so mnou Čipo Čipa. Čau. A je tu so mnou takisto aj Sony z CZ, Rádeček. Čau. A budeme hrať túto hru, už som spomínal No More Room in Hell a budeme sa snažiť ju prejsť a tá hra je zadarmo na Steame, takže si ju môžete kľudne stiahnuť, dám ešte do popisku, nie že odkaz, ale ako sa táto hra volá, teda budete to počuť, teda vidieť aj v názve a po mne tu už ide nejaký krvavý zombík. Ja krvácim, a sakre. Ja si ho dám zbraňou, keďže mám nejaké tie naboje a dostal kvalitný headshot. Nemáš obvaz? Mám iba pilulky. No to ja mám taký. Čo budú nutne, ale nutne obvaz, nejaký krvácim. V tejto hre tí, čo nepoznáte, tak nás tu budú naháňať zombíci a zabíjať a proste sa snažiť killnúť. A my musíme máme prežiť. Čiže máme ešte brániť zóny nejaké. A máme ešte brániť zóny. Tá pálka je úplne naprd, to je najlepšie so zbraňou, keďže mám toľko nábojov. Fajn. Máme... Fajn. Ja po mne za chvíľu. Ty si v ktorej zóne? Já jsem Ačku, zrovna. Já hledám nějaký obvazy a nějak se mi nedaří. Ti pomůžu nějaké najít. Víš, máš taková to hořlavé? Zrovna vykrvácím asi. Taková dívko. Náboje, nevím, či to nesu z této zbraně, sakra, nevadí. Tam je zombík. Tu mám náboje. Máš taková... To hořlavé, nebo někdo máte takovou tu věc, co to hoří, jak kdyby. Tím se jdeme kterou ty zámky a tak. Prdeli. Fajn, já toto ještě vyčistím. Jo, toto nechcem. Ty zombici jsou už nějaký vytrvali, ty kukus, 3 rany do hlavičky. To je trošičku moc. Tu máme nějaké cigarety, toto nie sú naboje. A mám bandáž. Čo tu hrajú? No, jož mi dáš. Jasné, all time inside, fajn. Rekni si. DP copyright. Ja idem do tej hlavnej haly. A tam sa by sme sa mohli niekde stratiť, to by sme sa už mali vidieť. Počul som ťa. Ja som lečka. Tam seš asi. Jo, vidím ťa. Fajn, dám ti bandáž. Díky. Tu máš na zemi. Ja, díky. A toto si tu už prehľadala? Ne, ešte. M4, kámo. Přijdu. M4. U obchodiaku som nechal ešte nejakú kúkačku tam nejak. M4 mám. A kvalitne veľa nábojov. Čo si vyhodíme? Vyhodíme si pálku, pretože tá stojí za nič a necháme si pilulky, keby sme boli nakazaní. Vlastne v tejto hre zbierate všelijaké zbranie, pilulky, proste všetko, čo je potrebné na prežitie a plníte tu isté... som sa zlakol. Isté... úlohy. A keď ich splníte, nakoniec sa vám zobrazí taká obrazovka, taká animácia, že tam máte ísť a vyhráte a sa zachránite a utečiete z tohto tu. Tu je ešte nejaká zbraň. Tu mám toľko nabojov, dáme si kotík. Koľko máme na kotíku? Nevidím, pretože je tu napísaný Steam, že kamoš sa prihlásil. Fajn. Tak ja mám v podstate M4 a 2 zbranie, takže ja tu mám kvalitne už naboje, všetko možné. Tu máš ešte pilulky, ak by si si chcel ich zobrať. No dobrý, ty tam sa tým nechať, vím, kde sú potom.
Já mám těž při sebe, ale tak budeme... Zatím šetřím munici, ono jich je málo, takže nemá cenu do nich střílet. Potom nám stejně hodí, asi při třetím wave nám přiletí vrtulník a dá nám za ty za... Aha. Co by? Remaining je 7 zombíkov. Když to takhle zmu, tak to kladívko není tak špatný. Dám si blížší mikrak. 7 zombíkov už je, to dá, že je to sekerko si myslím. A potom pôjde druhá waveka. Mohli by sme ísť dole, do podzemia, aha, tam sa ide preč. A do podzemia poďme, tu je výťah. Ja počkej, ja jdu s tebou, ať tam to na tebe nejde nejaký runner, speed. Aha, runner. Oh yeah, to je. Máš tady zásobník do M4. O, tak to berem. Kde? Tady, vedľa tý mačety. Aj tu mačetu by som si rád zobral. Nestačí kladivko a tak. Ja mám všetky náboje podstatné, takže nemôžem nič vyhadzovať. Jedine keby som viedel pilulky, aj to neviem, či by mi stačilo na mačetu, takže radšej nie. No chtěl som sa zeptat, ak skončí tento wave, tak potom sa zrodím, nebo jak to bude? No, myslím, že hej. Sú nejaký prkvene, tak ja aj vemu. Aha. Skladivky, ja môžem. Keď sa mal prist... Á, tu je... Keď budeme niečo potrebovať prepáliť. Hej, tu som našiel tú vec, ktorú musíme použiť na to, aby sme mohli prepáliť. Jo, tak aj vem, ja mám voľnej inéru. Tak jdeme zpátky nahoru a odemkneme si tú zbrojnici. No, to by bolo dobré. Neviem, kedy sa spavneš, Radeček. Aha, je to nevadí, zatím nás budú pozerovať. No, už jenom 6 zbývá, tak aj rýchle zabijú, pokud ťa najdú, oni sú dvečku. 6 zbývá, no. Jo, sú v B. Ale niektorí sú aj v C-čku, aj A-čku. No, to týmto svítí, že to jenom v B-čku sú nejakí zombíci. Tak ja vezmu... Ne, čo to tu máme? Vošiel som do nejaké kuchynke pracovnej. Umieme si ručičky odšielieky tej krvičky. Tu máme nejaký kód 3647. 3647. Oni budú asi ešte u toho C-čka nejaký. Tak počkaj, ja si je trošku čo to... Jo, tam jeden, ti dveří. Mne to začal, mne to z 90 FPS droplo na 30. Už sa zrodil, dobrý. Double kill. Čipo, trošičku si sa mi stratil. Ja som v tom obchodiaku. Jo, ja tiež, ja som pri farmácii. Aha, ve tam si. Už ťa vidím. Pracovňa. Nemám potom, ale som zase v bečku. Wow, runnery. Ježiši. Sami runnery. A u mňa sú, poď. A už si sa spavnul, ty kokos. Tie kousno? Nie. Testa sú u ganču. Ooo, ja som sa tak zľakol. A tu je brokovnica. Tu je brokovka, kto by ju chcel. Budete mne radši krejt, ja tu budem... Ooo, bežci tam, o, tam ich je. Sami bežci sa spavnuli. Ty kotík strašne pomaly strieľa. Ja si probiem... Ale zase dáva dobrý damage. Oh fuck! Wow, pomoc! Pomoc! To prdele. Fajn, ja som sa oživil. Ide ďalší runner! Sakra. Bacha! Wow! Prdeli, nemáš bandáž? Nemám. Lebo ja krvácam. Torytky! Rýchle do tý lekárny. Tam je tá lekárna. OK, tak ideme ešte prepaliť tú lekárničku. Ďalší runner? Nie, toto. Kašlíme na ňu, treba rýchle do lekárne. Je tu hodne, ak tejto to prejdete. Lebo ja som skoro mŕtvý. Jo, dobře. Ja sa budu snažiť, co tu jenom jde. V... Krímne. Aha. Mám pilulky. Fajn. Pilulky ja mám, tie som použil. Ale... Pista, biež. Jop. Bandáž nechce použiť. Prvá pomoc a zobral som si aj bandáž. Alebo vlastne len tu do tejto krabice vojdem. Vyhodím bandáž a zoberiem si prvú pomoc, to sa viac ide. O, nech sa to na tejto krabici buguje. Fajn. Potom, keď tak sa ešte vrátime do lekárne, keby sme potrebovali. Čo teraz treba robiť? Musíme zabiť tých 39 zombíkov.
A by se spavnul ještě Sony. Mě to nevadí, já se s tím dívu. To dáš? To co bylo? Já nevím. Zajímavé. Ten zombie začal tancovat prudko. Tu. Nějaký kód? Abo se dáme do práčky? Já, já jsem vyčerpaný, sakra. Teda udechaný, takže na řadě je pistole. A došel mě náboj. To není dobrý. Chod do Grand Shopu nějaké si ještě najít. No, do koltíka. Nebo budeš potřebovat kolt? Já je tu jednak... Ohohohoho! Ještě mi tam v tom Grand Shopu něco ještě. Až tady ještě náboje do M4. Aha, vidím, lebo tu je kvalitně veľa nabojov. Další náboje. Rychle. Vlastně my se nemusíme starat o naboje, těch je tu tolko, že to je nepodstatné, aj mačeta tu je prostě všetko. To je tady, nemáš nějakou hodně nábojů do toho. Fajn, já už mám plný zásobník na koltíku a těch dvoch. Glock, či Glock. Počkej, máme nabito. Glock potrebuje, já rozmýšlím, že ten Glock by som vyhodil. Já si zahodím kladivo. A zoberem si inú zbraň. Toto je koltík? Nie, to je barata. Já tady mám mačetu, tam mě docela hodně baví. Ale náboje do toho, do koltíka. Teda ne, do koltíka, do berety. Já si vezmu asi beretu. A tak si vezmu Glock, jestli můžu. Fajn, už jsem zpět, přišel odtud, takže Glock, jsem to musel nějak strihnout, nebo nějak prostě zahrať, uvidím, pozrím se po videjku. Já si vezmu Glock, jo. Fajn, já jsem si ještě zabral nějaké naboje. Asi tady si žeru. Nebo potřebuješ? Ne, já mám nábojov, moc ne. Tak já ti však dám, ještě já mám dost, koltík je úplně. Já mám 32, ještě to v zásobníku nějaký. Já mám ještě M4. Takže já prostě o náboje se nestarám. Tyhle ty 9mm náboje jsou nějak k ničemu. Že jo. To dáváš do zombíka to. Se mi nepáči, že prostě já vystřelím a ten zombík má odozvu dost velkou. Vystřelím a on ještě stále chodí. A prostě jsem při něm mrtě blízko. O, konečně moje brokovnice oblíbená. Já si jdu pro náboje, jo, ši. Takže ono to nie je až také moc reálné, jako se vás zdá. No. No, takže bych mohl vyhodit asi kladívko. Jo. 32, a toto, já krvácám? Z čoho já krvácám? To... Nevím, ale už jsem se oživil. A ako to, že stále krvácám? To máš nějaký bug, já bych řekl. No já nevím, ale já si jdem po bandáž, nebo po čo? Lebo... Prostě z ničeho nic začnem krvácat, to se mi trošičku nezdá, veď nikto ma tu nehytol. Keď je to idem. A, dobré, idem. Hele, popsy. Cože? A proč nejde použít bandaž, keď krvácám? Vysvětlíte mi to někdo, sakra. Nějak to máš bugry, ne? Já bych taky řekl. No, já míňám všetky prostě, tu. Veci. Jo, máš to bohu. Oh, to se mi líbí. Já u toho vidím 100% života. Dobre, už jsem si zabral pilulky. Už ty je to... spravili. To byla asi nákaza, alebo čo, nevím prostě, ale už... 100%. Kdyby to byla nákaza, tak bys měl vidět i žilky, ne? No, viděl jsem žilky. No, jo, tak žilky. No, tak to bylo nákaza. Okej. Jestli tě pokousal zombík, a pilulky tě moc na dlouho nezachrání. No. To tě zachrání, aby tě... abys nebyl vůbec zatrávený, to už ani nejde, že? To aby... bychom museli myslet vývojářům, aby přidali třeba do hry, já prostě nevím, injekci třeba, která by ti dala. Zapni to rychle, pojď tam ten zobík, ostan tam. Jop. No, sakra. Vole, do něj vystřelím a ten zobík láhne po 5 sekundách, no to je šikovné. Ináč, čo som si všiml, tak tí vývojári No More Room in Hell sa celkom aj starajú o to už. Teraz vyšiel nový update a sice nejaké veci nevidím, novinky, ale cez toto neprejdeme.
Je to tady trošku přestavený jenom a to. Takže. Nějaké bugy opravené. Nevím sice, jaké právě jsme viděli nedávno tancujícího. Aha, Telekom, Coleman, Telekom. No toto je kvalitný bug. Jdeme si zavolat. Fajn. Čo teraz? No, najdem těch posledních pár zombíků. Já mám asi podezření, kde budu. Free internet. Ti řeknu? Já vím, kde jsou. Hej, jdeš se mnou, Morplay? No jasně, kde jsi? Tady u té kavárny, teď si odešel. Aha, už jdem za tebou. To je kvalitný bug. Tady. Mani. Vidím tě. Já mám před sebou jedného zombíka, tak ho killnem, keď už jsem tu. Dobře. Dostali kvalitný headshot. Pomoc. Ty vole. A oni prostě krvácaš, nechceš bandáž? Večí po... Jo. To je divný, jak to, že mě to vlížil, to je divný. Ono ta hra je dost zabugovaná prostě a je riadně nedorobená celkom. Tak u vás je taková muzička? Já mám zvuky vypnuté, takže nie. Je to času taky. This I'm is... To je asi u mě, počkej, já to zkusím. Hej, to taková hudbička malá, ale nevím, či to bude potřeba videjku. Fajn, tak toto už do toto. Stačí. Pojď za mnou, já vím, kde jsou ty zbylí zombici, protože oni mají takový jeden oblíbený point. Mm-hmm. Checkpoint, kde se všichni zabugujou a už zůstávají tam a nehnou se ze hry vůbec. Já bych taky víte, myslíš. Kde se snaží dostat. Skrz ty dveře. Ano, jak kdybych neměl pravdu. Ano, tak si pojď. Pro pár kulek. Proč jdu len po mně, kurník? Já si berem M4. Tak to je blbý. Já si berem M4. Ty jo, tady chvíje. Ty koko, zase krvácám. To si robí prdel. Já do něho strýlám a nič. Ty koko, ta tora je tak zabagovaná. To až pěkné nie je. Zase ku farmace. Ku farmaceutickému průmyslu. Máte tu něco? Bandaž, nič. What the hell? Jak to, že mě chytnu, když jsem odkikoval? No, skvělé. Já nemám náboje, no tak to je ještě lepší. Ako to, keď vidím sivo žilky, já je to jsem nakazený. No, perfektně. Jako usunul a nejsem, zajímavý. No, a teď už mě zase kousnul. Nemáš náhodou pilulky, lebo keď nedostane pilulky, já už je zahodil. A kde? No, nejsou u těch počítačů, jak jsi říkal? No, idem se pozrieť, lebo já jich mrtě rychle potrebuji, bo chvilku prestane vidět a to už budeme se s Radečkom pozerať len na teba. Odemkru se mi achievement, jej. Sakra! Pokusím, kde jsou? Kde jsou ty počítače? Jo, já jsem živý, takže dobrý. What the fuck is that? Pilulky, pomoc! Nemám ani jednu zbraň, no do problému. Musíme dělat víc, že tohle ten server je... Pomoc, pilulky! Zdřebnu se pilulky, pojď. Máš? Na tady byly ještě, pojď. Ne, jsou tam už žádné. Fucking bitch! Já nic nevidím, gun shop, tam... No, jsem nakažený, to je... Ty vole, dobře, jdu se rychle zabít. Já chvilku zomrem, typci. Aj. Já jsem zechal. Já už nic nevidím, prostě už skoro nic. Já už ani nevidím. Jsem mrtvý. To je blbý. Hej, tak já... Já jsem mrtvý. A zabil jsem se. Zabil jsem svého zombíka, dobře, takže vlastně budu ohrať. Pomoc. Sakra, zabili ma traja runnery, jsou tu traja runnery na jednom místě. A už 4, alebo ještě já se prvu za ty kokos toho kubenu. My jsme všichni umřeli, jak to? Oh. To je hodně velký ping, jak jsem si všiml. Jo, to jsem si aj já všiml. Fajn, mě to... Tak zase lepší než hrát s ostatními hráčema, podle mě. No to hej, to hej. To by mě to všechno vyčurovali. Fajn, tak. Toto myslím, že na dnešnú časť stačí, ja sa počujem niekde v mikráku. Fajn, lúčime sa s vami, dúfam, že sa vám toto videko páčilo, ak sa vám toto videko páčilo, zanechajte like, prípadne odber, a nielen mne, ale aj týmto našim milým spolunatáčateľom, teda vlastne spoluhráčom.
A lúčim sa s vami a uvidíme sa na pri ďalšom videjku. Čaute. I like guns.